Více než rok provozu má za sebou fanpark Bambi, který se nachází v ulici U stadionu v Mladé Boleslavi. Po dobu lockdownu musel mít zavřeno, nyní je však přístupný veřejnosti v plném rozsahu. Přes karanténu to nějakou dobu nefungovalo vůbec, měli jsme celý fanpark uzavřený. Až na začátku únoru tohoto roku jsme vymysleli, že můžeme provozovat za podmínek podnájmu, takže lidi se mohli sejít, měli normálně podepsanou nájemní smlouvu a to bylo jediné, jako co bylo umožněno tu být. Pomohla vám nějak veřejnost během toho covidu? Našli se lidé, kteří měli zájem na tom, abyste přežili a zůstala ta možnost tady přijít sem do kavárny nebo do té herny? Určitě, bylo jich spoustu, za to jim jako moc děkujeme. Ještě když jsme měli zavřeno, tak se vlastně udělal transparentní účet, kam nám jako naši zákazníci posílali peníze a když jsme to vlastně umožnili v tom únoru, tak spoustu lidí mělo opravdu jako zájem a chodili. Areál fanparku Bambi je rozdělen na dvě části. Tu první tvoří velká místnost s herními prvky a prolézačkami pro děti. Ve druhé části je kavárna s dětským koutkem pro velmi malé děti. Jsou tam trampolíny pro děti, jsou tam klouzačky, mají tam různý prolejzačky, takže se to můžou hrát, prolejzat, skákat, takže to jsou jakoby dvě patra pro zábavu pro ně. Děti roušky mít nemusí, samozřejmě návštěvníci by měli mít testy covidové, ale ty nejsou pro nás, ale pro kontrolu, ale dodržujeme všechny vládní opatření. Kavárna je přístupná komukoliv, umístění dítěte do herny není podmínkou pro vstup. V areálu herny a kavárny se lze objednat soukromou oslavu narozenin nebo jinou akci. Fanpark Bambi je určen pro děti od 3 do 12 let. Otevřen je po celý týden, tedy i o víkendu. Bohumil Horáček, 1. Boleslavská.